Už za 5 týdnů budeme volit prezidenta a kampaně v plném proudu. V hlavních zprávách vám ukazujeme, čím se snaží kandidáti na voliče zapůsobit. A tentokrát jsme se podívali pod pokličku kampaně bývalého premiéra Andreje Babiše, o kterém se říká, že má nejlepší marketéry v zemi. Andrej Babiš projel republiku křížem krážem už před komunálními volbami. Teď jezdí hlavně do firem. Já jsem si dal bechera, trošku jsem si poupal. Vy jste si dal pecherovku? Jo, to musíte dělat jako budoucí prezident, nebo co? Budoucí prezident, ne. Tentokrát byl ve Vápence na Olomoucku. Tak sedněte. Dobrý den. Už moje pošiky. To tady demokracie. Svobodně jste přišli, jste svobodní. Ve firmě strávil asi hodinu. No ten kámen vemete a co uděláte? Pomeleme ho. Pomelete a potom ho upečete ještě? Ne, ho prodáme. Prodáte. No a elektřina co? No tak elektřina, samozřejmě jsme šťastní, že došlo k zastropování. Nechci jít. Šťastný? To je 6 tisíc? Vy jste neviděli ty uvozovky? Vkládáme do vás naděje, že se nám to povede dát dohromady. Tady je mladý perspektivní politik. Já vím, že pan docent premiér to má v hlavě. Já mám jasnou volbu. Takže budete pana Babiše volit? Já určitě. Já jsem spokojený, hlavně, když neprodají ten Budvar. Ne všichni z firmy jsou ale Babišovi fanoušci. Jeden ze zaměstnanců nám prozradil, že je na setkání s politikem povinně. Prý mu to nařídil zaměstnavatel. V televizi ale vystoupit nechtěl, bojí se prý problémů. Tak jsme se zeptali přímo jeho šéfa. Je to možné, ale ve firmě musí být svým způsobem kázeň. Uplatňuji ve řízení něco jako demokratický centralismus. Já se demokraticky rozhodnu a centrálně to nařídím. A tak to potom funguje, taky jsou všichni stejně krásně čistě oblečení, všichni mají prostě úkol, ví, co mají dělat a pak nejsou problémy. Takový přístup se ale nelíbí Babišovi ani šéfce jeho kampaně. Mysleli si prý, že na akce chodí všichni dobrovolně. To mi vadí, protože já prostě opravdu bych chtěla jako mít tu zpětnou vazbu od těch našich občanů jako a musím to s ním vyjasnit. Nikdy bychom neočekávali, že by to mělo být jako přímočaře a takhle jako nařízené, to v žádném případě. Kam ale lidi přišli dobrovolně, jsou setkání v kulturácích nebo talk show. Pan Babiš je Slovák a naučil se mluvit slovensky. Jsem Čech, cítím se Čechem, mám českou manželku, české děti a byl jsem samozřejmě český premiér, který bojoval. Tak to naštvala paní Poslerová. No to mě naštvala, no. Lidé ale většinou odcházeli do slova nadšení. My jsme přijeli až z Ramzové v Jeseníkách a byl to 200 krásný zážitek. 200 kilometrů jedeme. Bylo to velice pěkné. Super, to nemá chybu. Obytňák Babiš řídí jen občas, na delších cestách spí v hotelech a vozí se luxusním SUV. To se mu hodilo, když se karavan pokazil. A co to mi bylo? Vyhodilo to diagnostika Nikoli Chip, potřebuje se vysvětlo. Nikoli Chip? No a cože zrovna v Olomouci? Do Olomouce se stase takhle. Já nevím, kdo to vybral. Se nevybíral. Ředitelka země koule. Kandidátka na kancelářku to vybrala. Snažím se to kombinovat tak, aby jsme mohli navštívit co nejvíc firm, které mají problémy s energetickou krizí. Je to kombinace všeho, ale nejsem na to sama. Ten tým je malý, ale skvělej, sehraný. Myslím, že nás je celkem 8. Babiš navštívil taky tiskárnu a výrobnu vánočních ozdob. A vy to máte v ruce, to neskutečně. No, ale. Tak všechno. Velký zájem je o diskuze s Babišem. Na vesnici nedaleko Opavy přišlo víc lidí, než se očekávalo. Já vám pošlu židli, ta paní s miminkem a druhá. Můžete vzít dvě židle a nad tím dámom, aby se mohli sednout. No, prosím, paní. Někdy je takový divoký příliš. A dneska bylo příjemný, moc fajn. Znášte kromě koláčku? Kromě koláčku je výborný. No a pan Babiš mluvil strašně pěkně. Fandíme Babišovi. Tady Moravaci všichni. A kdyby byli Pražaci, tak dneska seděl místo Fialy tam. Sabina Dračková, CNN Prima News.